vás vítám na mém kanále a u mého nového videa, je to zase vlog a v dnešním videu budeme pít vánoční cukroví, budeme pít perníčky, anglický a český, teda aspoň myslím, že to je ten plán. Já jdu teďka honem do Teska koupit posledních pár ingrediencí, které potřebuju a potom jdu ke kamarádce a potom bych vám teda chtěla ještě ukázat, jak krásně vypadá tohleto město. Teďka o Vánocích, jak je to krásně nasvětlený, jaký máme vánoční stromeček, takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Další den a jedu teďka zpátky za kamarádkou, protože jak jsme minule pekli ty perníčky na to video, tak jsme to nestíhali, já jsem potom ještě musela jít pracovat. V této části teda ty perníčky budeme zdobit, co si myslím, že bude asi ta nejzábavnější část, protože já nejsem úplně jako tak zručná a šikovná, takže uvidíme, jak to dopadne. No a odpoledne bych potom se chtěla jít podívat k naší místní katedrále, protože by tam údajně snad měli zpívat koledy, takže jsem si říkala, že bych mohla dělat svařený vína a jít tam prostě projít, podívat se a případně si třeba zaspívat nějakou tu vánoční koledu. Tohle to je asi nejspíš poslední vánoční vlog, takže si asi umíte představit, že mám docela frmol, potřebuju doběhnout do města, mám tam nějaké povinnosti, potřebuji něco vrátit, koupit pár dárků a za hodinku musím jít zase zpátky doma, protože musím se přihlásit k práci. Potom teda ještě odpoledne musím dodělávat vánoční cukroví a balit, protože se někam chystám. Dneska mě přišel balíček, takovejhle, na který jsem úplně zapomněla, nějak jsem to prostě vytěsnala z hlavy. No a schválně se teďka spolu podíváme, co mi v něm přišlo a jak to vypadá. 100% vám můžu říct, že to je poslední haul s oblečením tohohle roku, roku 2020, takže doufám, že to zakončíme úspěšně a že tam budou hezký věci a že nebudu zklamaná. Já jsem naprosto natěšená a nadšená z toho, co mě z e-shopu Solmia přišlo. Mám tady takovejhle růžovej svetřík. Jsem ráda, že mě to teda přišlo takhle ještě včas před Vánoci, protože si ho určitě vezmu na sebe. Potom tady mám takovýhle černý pletený šaty, koženkovou sukni, další takovýhle šaty. Já vám to hnedka ukážu ještě líp. Nejvíc ze všeho se mně asi líbí tahleta mini kabelka. Je teda žlutá, je spíš letní, ale opravdu mě zaujala svojí kvalitou. Potom tady mám ještě jednu tašku, to je taková ledvinka, kterou si může teda vlastně jako crossbody nebo jenom přes rameno, to je taky krásná. No a potom tady mám takovýhle chlupatý sandále a ještě tady mám takovýhle boty. Máme tady položku číslo 1, jedná se o tenhle ten svetr růžový, který jsem vám před chvilkou teda ukazovala. Já jsem z něj naprosto nadšená, protože mě vyhovuje ten jeho materiál, je opravdu příjemný, měkoučkej, pružnej, já ho mám vlastně teďka na sobě, na holým těle a nic pod tím nemám a opravdu mě to neštípe, nikde mě neškrábe. Naprosto bych vám ho mohla doporučit, protože jsem podobnej nikde neviděla, takže budem aspoň jediný, kdo takovýhle svetr bude mít. No a já se jdu přesunout na další kousek. Potom jsem si jako další vybrala takovýhle pletený šaty. Rukávy to má takovýhle netopíří s tím, že jsou potom zúžený na zápěstí, což je hezký.
A když si takhle odhrnu vlasy, tak můžete vidět, že jak je to vlastně takový překládaný styl, tak to můžu mít úplně až takhle ke krku, a nebo si to potom můžu stáhnout a mít to takový jako trošičku víc sexy. Za mě zase super, jsem z nich naprosto nadšená. Poslední věc na seznamu je tahle ta koženková sukně, sedí jako ulita, je do pasu, vepředu tady má takovejhle zip. Opravdu je neuvěřitelně pohodlná, takže zase si úplně umím představit krásně, jaký budu mít přes svátky někde na sobě v nějakým outfitu, a myslím si, že se dá zkombinovat zase s různýma věcma. No a k tomu teda jsem si ještě oblíkla rovnou i ty boty, které mě přišly, akorát se mě ty boty k tomu outfitu nehodí. Neberte tenhle ten outfit jakoby tak, jak bych si ho normálně oblíkla, ale jenom jsem si už k tomu teda nazula ty boty, abych vám je mohla ukázat. Jsou mimochodem lehký jako pírko. Jsem si teda na sebe ještě teďka tady dala tuhle tu kabelku, mám ji teda takhle přes rameno. Dala by se teda ještě utáhnout, aby byla o něco veš, co si myslím, že by vypadalo ještě o něco líp. A zase, nevím, co k tomu víc říct, já jsem nadšená a opravdu mám radost z těch všech věcí, které mě teda z tohohle e-shopu přišly, protože jsem takovouhle kvalitu opravdu nečekala. K tomuhle outfitu se to teda vůbec nehodí, ale i tak jsem vám to chtěla ukázat, jak to vypadá vlastně, když si ji teda dáte na sebe. Chtěla jsem vám ukázat tuhletu mini kabelčičku. Mini kabelky poslední dobou opravdu frčí a já jsem strašně moc ráda, že mám nějakou taky i já. Mají tam teda i v jiných barvách, takže pokud byste si přáli nějakou takovouhle mini kabelku, tak se doporučuji podívat. Jako poslední mám na sobě tyhle ty šaty, které jsou teda takový jako trošičku oversize. Já jsem si pod to vzala teda takovejhle veliký pletený svetr v bílý barvě, ale samozřejmě by se pod to dalo vzít úplně cokoliv. Já bych málem zapomněla, že jsem tam měla ještě náušničky, takže já si je teďka ještě dám na sebe a ukážu vám, jak to vypadá. No a potom se teda přesunu na další aktivity dnešního nekonečního dne, a to dozdobování cukroví, balení a balení nějakých dárků a vyřizování Eli a teda ještě toho testu proti koronaviru. Nemůžu tomu sama uvěřit, ale z tohohle e-shopu, co mě přišlo, tak se mně líbilo úplně všechno. Tyhle ty náušnice jsou naprosto nádherný. Já jsem si vůbec nebyla jistá, jestli bych si něco takového na sebe vzala. Já úplně nejsem na nějaký výrazný náušnice, ale tyhle ty se mě teda opravdu líbí, myslím si, že mě i slušej. A úplně poslední věcí v tomhletom vlogovým holu jsou tyhle ty pantoflíčky, jsou s takovým zlatým detailem, ty mě taky sedí jako ulitý. Teďka tady koukám na ty instrukce, na ten test covidovej, a to bude teda mise, já si přijdu, že si tady jdu dělat nějaký těhotenský test, ale trošičku jinak. Stal čas zkontrolovat covid test a výsledek je negativní, takže Vánoce nejsou zrušeny. Dlouho přemýšlela, jak zabalit plechovku, a nakonec si myslím, že jsem to vymyslela docela dobře. Takže jsem vám to chtěla ukázat jako takovou inspiraci. Dala jsem 3 malé plechovky na sebe, uprostřed jsem je stáhla provázkem a potom už jsem jenom lihovkou domalovala obličej a je z toho takovejhle sněhulák. Já tady teďka balím nějaký dárky, než teda ještě se vydám do města, a chtěla jsem tady ukázat tohleto krásný mídlo. Cukroví je v lednici, povedlo se, a dneska ho teda budu porcovat a balit. Je tady Christmas Day, je 25. a dneska se tady opravdu teprve začnou slavit Vánoce. Tak jsem se vám tady chtěla jenom ohlásit, že je to všechno v pořádku a že si vánoční svátky užívám. Doufám, že byste měli taky krásný. Já jsem původně na ten vlog chtěla ukončit před štědrým dnem a chtěla jsem ho na štědrý den vydat, ale
Já jsem radši potom zvolila včera to, že jsem věnovala pozornost vlastně všem ostatním místo toho, abych seděla u počítače a stříhala video, což si myslím, že pochopíte. Včera jsme teda měli výbornou večeři, ale nebyla to taková klasická štědrovečerní večeře. Oni ten štědrý večer tady teda jako vůbec neřeší. No ale dneska to teda asi bude veliký. Je dneska teďka momentálně nějak 10 hodin ráno a všichni jsou přichystaný na velikou snídaní. A potom se půjde na procházku a potom se začnou, ale teďka zrovna tady, že na záchodě. Potom se teda budou rozbalovat dárky, takže jsem zvědavá, no a večer máme obrovský rodinný kviz. Já jsem se na sebe vzala tady tematicky a tenhle ten vánoční svetr, který mě přišel z toho e-shopu Solmia, abych nebyla pozadu, protože všichni jsou oblečený vánočně, mají na sobě vánoční svety. Dneska je 31.12.2020, je Silvestr. Trošičku netypický Silvestr. Současná situace je taková, jaká je. Whoops. Už by byl 2021. Chtěla jsem tady natočit tuhletu vsuvku nakonec, protože bych vám chtěla strašně moc poděkovat za vaši přízeň. Děkuju strašně moc. Slibuju, že budu dále natáčet a sdílet svůj život i v roce 2021. Tak pojď Eli, taky se s nima rozluč. Mějte se krásně. Já vám ještě jednou děkuju a budu se na vás těšit příští rok, možná za pár dnů, u dalšího videa. Tak ahoj. Thank you.